Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska si ukážem, jak stáhnout a nainstalovat Formule 1 2014. Takže jako první půjdete na stránky, které máte v popisku videa, spite.cz, tohle. Tady kliknete normálně tohle, to už nebudu dělat, a vám se začne stahovat uTorrentu. Potřebujete uTorrent a WinRAR. Až se vám to stáhne, tak normálně otevřete. Potřebujete ještě Daemon Tools, všechno bude v popisku. Připojit obraz. Počkáme, no, teďka. Když si dáte normální setup, to úplně klasika. Jak hra bude na ploše, tak vezmete prostě, já to mám takhle, dáte hop, otevřete umístění souboru, tady si vezmete crack a tohle ty tři vezmete a prostě to tam vložíte, nic víc. Pak už jenom zavřete a můžete hrát. Takže to byl další krátký tutoriál na nějakou hru. A já už se s váma loučím a čau.